napsal jednou na story něco, blablabla, že, a napsal jsem to v angličtině, že prostě někde je confident, ale v angličtině, jakože, že, no. Že ho hrdej, nebo tak, jo, že, sebevědomý, přesně. Ale kdo práská, kde je práskač? A napsali mi nějaký kluci, kdo je confident, vole, Krisa? A jenom jsem. Aj, no. Are you stupid? Yeah. Je práskač nějakej. Oni už, koho, kdo to je, řekni mi to. Kdo je tady confident mezi náma? Ty vole. Tak nic, vole, nebudu ani vysvětlovat. Ale co, začneme epizodu? Prosím. Ahoj. To je 66. díl Gunpoint podcastu. Yeah. A já jsem rád, že jsi se opět připojil, lomeno a. A jestli jsi tady nový, tak ahoj, zdravím tě, já jsem Iky, to je Dada. Ahoj. Neboli Don Dada, neboli Maskot, neboli Pretty Face, neboli Baby Boy. A to je Puffy. Puffy King. Toxic. Neboli Král, neboli Toxic, neboli Kanye West. Daddy, neboli Kanye West Swisher. Daddy? Kámo, proč se... Proč... Yeah. Nevypadáš, ty upřímně nevypůsobíš moc jako daddy materiál. Počkej, ale on to možná myslel jakože věkem. Oh. Jo, že je prostě old. I'm wise. Jo, papi, jak vidíte, jak si můžete jistě vizuálně všimnout, tak je z nás nejstarší. A... Ne, tak to je dobrý, to je dobrý, jako z něho demoudrost. No. Léta zkušenosti. Léta. Každopádně, dnešní epizoda, s dnešní epizodou jsme se trošku rozhodli, že se vrátíme do historie, kdy probereme i otázky, které jsme rozebírali v našich dřívějších dílech, přesně v první sezóně, v druhé sezóně a zároveň pro ty, co jsou teď tady noví, tak jsme se rozhodli, že uděláme trošičku i poznávat, vlastně bude to trošičku poznávací do jistý míry, a samozřejmě vy, co jste tady už nějaký pátek, tak nestratí to tam feel, takže to bude dnešní epizoda. Tak aby se rozhodli. Yes, sir. A rovnou se vás zeptám, kluci, chcete začít rovnou, nebo mám najet na něco pomalejší? Sure. Měli jsme dlouhý den, tak... Mě pomalejší, mě se, já teprve střebávám ty nutrice, co jsme přijali před chvilkou. OK, je teďkon listopad. Yes, všechno kvete. Všechno kvete, klasická devítkovina. Yep. Ale chci se vás zeptat, že ty klasický trendy, že v novembri, Movember, No Nut November, co vás čeká? Hele, No Nut November je crazy. Jak funguje ten No Nut November? To je jakoby... To je no, jakože, ne to. Nesmíš. Jakoby ani jakoby ne. S holkou, nebo, sa, nebo ani, to... Já myslím, že to ne, je ne, jenom, ne, že nefakuješ. Ne, no nut, kámo. Ale jakože můžeš klidně, jenom nesmíš nutnout. Kámo, hodně, ne, takový, hodně štěstí. To by byl obrovský balón, ty vole. Obrovský balóny, kámo, to se děje přeji. Tam bude tahat ty nákupní tašky. Hele, kámo, po tom měsíci ty mokrý nebo se být crazy, kámo. Člověk. To tam máš orgies, nevím co, máš tam 20 typek, kámo, v nějakým harému. Ne, ale hlavně chápeš, to bude střílet skrz strop, sousedi ze zhora, kámo, budou, kámo. Kámo, to můžeš snajpovat tím klidně. Hlavně se z tebe stane avatar, jak ty koule budou modrý. Šmoulinka. Kámo, ale čeká vás něco? Hele, no. Děláte něco na november? November, hele, myslím si, že my No Nut nezvládnem, takže to je... No kámo, píčově na No Nut. Já to jsem dost silnej. Ne, ty nemáš tu sílu v sobě. Já mám tu sílu. No, ty byste viděl, jak dělá. Ne, no. Teď kámo, někdy před rokem, tak jsem vám říkal, že jsem prostě... Že jsi jel No Nut. Dělal jsem fakt No Nut a fakt mi to pomohlo v nějakých směrech. Jakoby měsíc celý. No dlouho. 30 dní. V jakých nevím, směrech? Dlouho. V jakých ne, směrech? Ne, to nebylo 30 dní. Cítil jsem se taky prostě čipernější a aktivnější. Čipernější, to je slovo. Čipernější. To nebylo 30 dní. Bylo to dlouho. Jak dlouho? Nevím, vole, a bylo to dlouho, trápil jsem se. Počkej, teď jsem to skurvil. Týpek tam poustoval. Týpek, kámo, po dvou hodinách, jo. A ještě poustoval ty stories, jak byl úplně, No, it's ale, tough. Co já to asi to?
Ne. Nonat, jo. Ne, proč nonat, bys, ne, proč, ne, ale... Movember. A co ten knírek? No, Movember. No, a co vy? Co vy jste, vy dělali jste to vůbec nikdy? Vy jste to podle mě ani jeden nikdy nedělal. Papy, možná. Ale jednou jsem to zkusil, ale můj knírek je takovej, to je slabší část mojí hřívy. Takže jako... Já se taky bojím, kámo, no. A to by to možná i slušalo, kámo. Ne, já když se koukám na tu grafiku a odeberu to, kámo, říkej mi Sanchez. No a to by mohlo být zajímavý, kámo. Jo. Třeba jo. Já bych to zkusil, bej tebou, nemáš co ztratit. Teď končá je budou dělat, takže ty chceš dělat to Movember. Jo, to dělám furt. A Movember je dobrý, ono to je to, že vlastně upozorňuješ na to, že existuje prostě nějaký fond proti jakoby rakovině varlat, yes. Což je jakoby výhradně pánský problém. Počkej, Movember? Jo, jo, jo. A proč se nechává knírek? Ne, to je jako, abys na to upozornil, to musíš jako většinou, že donatneš. Jo, a oholíš si. Jo, donatneš a oholíš si to a necháš si prostě, oholíš se celý a necháváš si narůst jenom knírek celý ten měsíc. A to reprezentuje co, jako chlupy nad koulema? Jako, že si to podpořil, ten movement. Ne, jo. Nic to nereprezentuje, dejme, přestaň. A proč si neuděláš kníra třeba na koulích, když už ne, je to... Ne, ne, ne. Protože to není vidět. Musíš to poustnout na Instagram. Tak, kdybys měl ty koule venku celou dobu, tak... OK, to je skvělý. Ale jako klidně, I dare you to do it. Yep. Jako co? Týpek's gonna be... Uděj si kníra nad koulema. Jo, kámo, tě I zavřu. I dare you, kámo. Týp, nebude Gunpoint podcast, nebo z lochu. Z telefonu. Víš, jak ty rapeři dělají mixtapy a no tak, jasně, víš, Bobby's vězení. Murder. Jo, přes telefon a zníš tam nějak takhle. Jo, bo ty kurvy do zadku. No. OK. You're wild for that. Ne, you're wild as hell, kámo. I v base nestratil, kámo, hlad. Tady máš svůj Nonat November. Jo, no. Takže a to tak, byte, tak... nic nebudete držet, nebudete já, vždycky. Já nevím, já se rozhodnu. Takže budeme... co se týče jako rakoviny varla, tak vy nepodporujete to. Bráši, tak podporuji. počkej. Už si donatnul do TET? Jo, donatnul jsem. Jo, a co z donatnul? To je já to upozorňuji aspoň, jo, protože jsem prostě chudej, nemám na to peníze, ale tak nemůžu takhle, aspoň projevím tu podporu jinak. Co jsi udělal ty? Já? Tak letos je čas, kluci, jdem do kníru. Ne, my teďka budeme točit, kámo, se poperte. Hele, já se vás zeptám, vy co to zrovna teď sledujete, komentujte a házejte tam, abychom se přidali do Movembru, nebo spíš kluci. Já se přidám, protože já jsem správný člověk a chci podpořit tuhle tu. Iky, aby upozornil na rakovinu varlat, tak si oholí celou hlavu. Yes. Proč, to aby je tvoje hlava vypadala jako varle, to je nejlepší, kámo, propagace toho, že jo. A uděláš si kníra, když to udělám? Yes, ale musíš oholit i v obočí. No tak to je pičové, no to se zposra. Obočí kámo, obočí nemáš na varle. Ty si myslíš, že tvůj knírek má hodnotu toho, abych si vohol obočí. Ne, ty kámo, ty když dohodu růstává obočí, to je dva roky bude. To se super posra. Můžeš si ho nakreslit, když kámo, budeš štraglit. Kámo, dva roky bude vypadat jako seriový vrah, kámo. OK. Nebo, OK, hej, udělal bych to, jestli týden budeš chodit oblečený jako Kuběnka. To je jak? Say it. Musíš mít nechty. Ne, musíš mít nechty na barvici vlasy. Na a kníra. A dělat anal duš. Tak tam nakreslím, tam už nakreslím hranice, jo. Tam. A mít bodíčka a takovýhle věci nosit. Jo. A klidně si volím obočí. Klidně, kámo, týden. Týden. A musíš tak být všude, kámo, slovo. Teda. Jako i make-up? To se neřeklo. No tak jako Kuběnka, to je jakoby... Ne, musíš být jenom tak oblečený. Jenom oblečený. Jo. Jo, tak řekneme tomu, on má rád hodně to. Design je toho Tobiase, ty bodíčka holčičí, tak... Oh my god. Co to je na to? Kámo, Tobiase, I like that boy, ale jestli na sebe budu mít to bodíčko od něho, to dámský. Ty bylo výborný. Mě by zavřeli. Ale co? Srdce na to, jdem se posunout dál. Okay. Vytáhnu teďka otázku z naší historie, jo. Hmm. Je špatný mít hodně maskulinní energie?
Hodně. A řekli byste o nás, o našem podcastu, že máme hodně maskulinní energie? Já si myslím, že jí máme fakt hodně. A... Ale neřekl bych, že jich má, že jí máme příliš. Ne, tak to balancujeme nějakýma gay jokama a takhle, že jo? Jako... Já si myslím, že to je adekvátní přístup. Hmm. Protože... Podle mě to máme tak akorát. I teďkon jsem prostě byl na jedné události a bavil jsem se tam s jedním kamarádem, ne? Který bydlí z Géma. Mm-hmm. Hmm. Okay. No a... Co to bylo? Co? Co to bylo? Já jsem přemýšlel, co řeknu. Jo, jasný. No a on mi vlastně říkal, že si to pouštěl, že si nás pouštěl a že ty Géové na to taky koukali, nebo ty jeho spolubydlící teda. A že byli, že musíš si pouštět něco takového, co je tak hrozně maskulinní. A že to prostě nedávali kvůli tomu, že to bylo hrozně taky, jako, že to na ně působilo extrémně manly. Že až moc na sílu, víš? A já chápu, jakoby nejsme zase takový tvrdáci, ale chápu, že i ty názory a to, co říkáme, je hodně hetero, hodně jakoby v rozporu s jejich nějakým způsobem života, takže jakoby chápu, že s tím úplně vůbec jako nemůžou rezonovat, víš to, ale jako zase si myslím na druhou stranu, je dobrý, že takový podcast, jako jsme my, třeba existuje, protože lidi právě týpci, který to hlavně týpci, který to potřebují jakoby tu maskulinní stránku nebo maskulinní pohled na věc ve svém životě, tak to mega ocení, víš to. Hm, já si taky myslím, protože třeba... Z toho hlediska, tak mě mega inspiroval ten Jordan Peterson, který vždycky vidím komentáře pod jeho videama, kdy týpci tam píšou, že každý chlap v životě potřeboval chlapa, který mu řekne věci, co říká Jordan Peterson. Jo. A naprosto s tím vlastně souhlasím, že samozřejmě, víš co, jestli jsi úplně jiný člověk, tak chápu, že prostě víš co, třeba chceš žít jinak úplně, nebo nemůžeš s tím souhlasit, protože nesměřuješ tímhle tím směrem, tak je to pochopitelný, ale na druhou stranu si myslím, že to vůbec nesnižuje tu důležitost toho myšlení pro nějaký lidi. Ne, tak stejně jako jsou feminní podcasty, tak jsou prostě muskulinní. A hlavně naše targetovka, my to děláme právě, jak řekl Pafy, pro klučiny, co tohle jako třeba potřebují slyšet, že? Co potřebují jako... Nejen samozřejmě, ale jako jo, určitě si myslím, že obecně nejvíc to může asi pomoct právě takovýmhle kukům. Hmm. A pak i třeba dost holkám, který nemají vůbec náhled do toho čistě klučičího světa. Jo. Kterým to, dovolím si říct, hodně holkám, který nás poslouchají, tak to kolikrát otevřelo oči, že slyšeli, že jak my nad tím přemýšlíme, že to vidíme úplně strana. Jinak. Víš? Yes. A neměli by nějaký gejové být drawn? Týhletý naší muskulinní? Stopro ne. Myslíš, že vyhledává jenom feminní? No jasně, jak který zase? No říkám nějaký by se to... Ale spíš, jakoby, spíš jim to nepomůže, protože jako vem si, že my tady hrozně jakoby řešíme taky jakoby hlavně heteráckou takovou dynamiku, jo. Že vem si ty, jak seš jako nějak... ty jako, jak seš jako muskulíní, víš, každý týpek chce nějakou prostě holku, nebo většina týpku chce holku, která je prostě fakt žena. Má prostě takovou tu přesně feminní energii. Hmm. Ale taky ty, jestli chceš prostě ženu, která prostě takovouhle energii hlavně vůči tobě vyzařuje, tak musíš to kompenzovat tím protipolem. Musíš mít prostě tu maskulinní energii, která prostě se s tou její feminní mečuje, víš to. Jo. A to si myslím, že je mega důležitý, takže prostě nemyslím si, myslím si, že být takhle příliš maskulinní, jakože na sílu,
Víš, ako sú taký ty alfa, male, proste to, že low-key proste. To sú tie píčusové z toho fresh and fit. Jo, fresh and fit, nebo proste i takový človek, ktorý je ako Tate, ktorý třeba nemá všechny názory špatný, ale vyzařuje takovou až agresivní maskulinitou, že máš pocit, že proste skoro řve pořád, furt. Že je to hrozně proste moc agresivní, víš co, že takhle přehnaný si myslím, že to zase čeho je moc, toho je příliš, ale jakoby každý týpek... jo, ale každý týpek si myslím, že by měl mít prostě hodně silnou jakoby maskulinitu a hodně silnou jakoby maskulinní identitu, hlavně pokud chceš k sobě jakoby mít nějakou holku, která prostě vyzařuje ten protiklad. Dle mě. To dává smysl. Fúha, kámo, dal si solidní lekci. Diktátek malej. Co se nabil a komenty rovno. Kámo, je. Ano. Hej, Pafy, když už si dal takovýhle diktátek, já se tě zeptám teďka, jak jsem říkal na začátku epizody, ta epizoda by měla být trošku více znamovací. Řekl bys o sobě něco, jednu pravdu, jednu lež? OK. Chodil jsem na uměleckou školu a hrál jsem florbal. What the fuck? Počkej, teď jsem trošku v lese i já, jakoby, ale... Ty buzna, ty zhrál florbal. Něco, jedna z těch dvou věcí je pravda, druhá je lež. A my máme hádat? Ne, nemám, nemusíme hádat. To prostě jenom sděluješ. Já potřebuji... Kámo, ty jsi nehrál florbal, že ne? No, je to možný. Jako vypadá jako ten typ upřímně. Jako jo, no. Když ho vidím, tak... Hlavně jakoby nepožívejte tyhle ty homofobní narážky, jo. OK, no. Jako co, florbalisto? Florbal, to možná... florbalová komunita teďko, no tak by... To možná to. tam dáme rychlej pípanec. Na Hero Hero bude plná verze. OK. Vy, prosím vás, komentujte, co si myslíte, že je pravda a co je lež. Jo. Takže tak, a my se posuneme zatím dál. Děkujem. Yes, sir. Teďkon byl Clash of the Stars včera. Nevím, jak moc jste to sledovali, nesledovali. Úryvky zas. Úryvky. OK. A vlastně teďkon jsme viděli, on byl, jak šel ten Olchič, mu říkali, tak šel proti tomu Kotlár Security. No a tam byl taky... Petardu tam dostal. Jo, a tam byla taková zajímavá lež, že Kotlár říkal, že zvedne na bench prostě 220 kilo. A já jsem ani nevěděl, že udělali tuhle tu challenge, jako prostě tak den před zápasem, tak šli teda zvedat bench. A víš, co všichni říkali, že ty píčovina by zvedl 220 kilo, víš, to je randa. Jako ty vole. Kámo, a jako dost lidí, no já jsem to zašel z té druhé strany, že jako píčovina. Kámo, dost lidí se ho zastává. Ale taky jsem slyšel i ten opak, jo, a teda šli to zkusit. Takže 220, bracho. Kotlár sotva zvednul 120, což takhle. Furt je hodně, jo? Bráši. Furt je 120 hodně, ale 120 a 220. Ale co mě na tom bavilo, bylo jak ten, jemu jak došlo tomu Kotlárovi, že je v píči, on dal to kilo a pak tam seděl a když si sedal na to, že dá těch 120, tak si sednul. Fakt jako vysrašeně kouknul do toho publika a utřel si takhle ten pod z toho čela a byl. A dal jeden rep. Jeden rep dal. Jo, jako. Což jako. Ještě prostě má one rep max 120. Harlem Shake, one punch man. Úplně. Ale jo, musím se přiznat, že jsem myslel, že vyhraje. A... Ty vole, já jsem koukal na toho druhýho týpka. A jako, co se jenom estetiky týče, dává smysl, že Kotlár jako asi dostal, no. Co se estetiky týče, ale jako týpek, ten Kotlár mu dával rakety, kámo, jako zlý. On teď možná to nebylo, když říkám píčoveno, ten vlastně fightoval s Luke Tumo. Teď nevím, jak se jmenuje ten týpek, proti kterému šel Kotlár, ale... Tak kdokoliv jako to doteď prostě... poslouchal, tak se klepal od té doby, co jsi to řekl, no. A to mám píče. Já nevím, jak se jmenoval. Nevím, ten, co měl ten fight s Kotlárem.
Ne. Každopádně toho dobu jako spíš byl v obraném módu, utíkal a pak jednoho trefil dobře a byl konec. No. Kámo, connectnul fakt dobře. Jedno ráno trefil dobře a hned konec. No a hned po něm šel, že jo? Ale víte, kdo mě překvapil? Víte, jak jsem od něj říkal, že je sedlačka z Leghausu? No. Ta Hanka. No. Jo, ta. To byla Kellnerová. Kámo, ona šla proti tý blondce s tou hubou, tak víš, no kámo, dala jí. Ne. Dala jí pec, ale ona je barmanka, kámo, já se nedivím, že dala. Ona je barmanka? Ne, zase si to pletu, ty vole, oni všechny vypadají stejně. Ne, ta šla proti jiný a ta zlota holčina zrovna je v pohodě, proti který šla. Ty jsi na to koukal, nebo ne? Jo, koukal jsem na to. A pletu se právě jako vypadají stejně. Jako měl to pay per view? Jo. Ty jsi odevzdal 10 euro? Já jsem to neplatil. Každopádně. Každopádně ta Hanka ji jako rozbombila zle. Jo, ona je barmanka, kámo, já se vůbec nedivím. Tak nedivím. Proto je taková propast na chlast. Jo. Kámo, ten fight skončil během 10 vteřin. Kámo, 10 tak rychle. Kámo. Dostala pecky, kámo, taky. 10-15 vteřin konec. Rychle prostě. Raketa mrávají vozem, rozočí. Konec, to nebylo ani fér. Slezení, ne, se slezení. Ne. Fakt, typka byly vklidu, vklidu. Podobná váhovka aspoň. Jo, bylo nevím, rozdíl kilo. Mm. A fakt jako začala fight a pa, druhá pa, mrt vozem, konec. Ty piče. Takhle, já jsem na to koukal, byl jsem jenom. Okej, klobouk dolů, ty pičo. Ty, jakej, Khabib Kellnerová, what the fuck. Khabib Kellnerová, Kellnerová, Khabib. No, rozseká zle, už možná já ji nebudu říkat sedlačko asi, to beru zpátky. Jaký budu říkat teď? Možná ji dáme na thumbnail. Jo, dáme ji, budeš na thumbnail. Yeah, jako no, nejsi sedlačko. Khabib Kellnerová. Jo. A jinak i ten hlavní fight toho, tak... To byl Grznár a Bejr. Grznár a Bejr a to no, hned asi v prvních 20 vteřinách, tak ten Bejr si nějak skurvil nohu. Asi nevím co. No tak to má z toho, jak tam skákal potom potom Grznárovi, vole, v těch konferencích. A tam mu kolínko zlý, ty vole. Grznár úplně To jsem viděl, no. Měl šrám, ale no, Grznár prostě vyhrál. A... Hele, upřímně... Whatever. Ale bylo to prostě hraný celý. A co ty fajty těch pikařů? Pikařů. Tam byly smažky? Jo, byly tam klasické smažky. Jo, ten Tulo týpek, ten veselý, cecky všude, tak rozsekal toho Snakese zle, no. Zle? Jo, to jo, jsem slyšel vlastně. Tak týp, teď má o 70 kilo víc, mu dal dvě random tyhle rakety z vesmíru a Bráši, já potřebuji jedno vysvětlení. Můžete mi vysvětlit, co to bylo to 2v1? Jo, no. Co to kurva bylo? A ty jsi to viděl? Ne, to jsem neviděl. Tak no, co jsi tam dělal na tom pay-per-view? Ne, já jsem tam přišel pozdě. Jo. Kámo, to jsem absolutně nepochopil. A oni ty dva vyhráli. Že to tam slaví zle. Jo, a já byl... Teď jste ho jumpli. No, absolutně nechápu. 2v1, kámo, on tam... Já nevím, jestli znáš toho týpka, jak dělá to, jak učí tu sebeobranu na tom internetu. Jo. Úplně to samý. Taky je tam takhle jenom obcházel, vole, a to. A pak ho tam, myslím, že jeden z nich prostě chytnul nějak, myslím, že nějakým direktem prostě konektnul a rovnou na něho vlezli a konec. Jako. Hmm. Tam je prostě průser, že jakmile jdeš k zemi, kámo, tak... Ale problém s tím. Víš co, ten clash, aspoň nějaké, co na nich cením, že ani oni sami to neberou vážně, jakože je to prostě jenom čistý, je to čistá prdel, prostě celý to A do Z. Angie vyhrála. Jo. A typka to vzala tyba 5-6 dní před tím fightem, no. Ta druhá? Ne, Angie. Angie to vzala 5-6 dní před tím fightem. Ona šla místo X-holaky s OnlyFans Goat. A ty je co? Jsi natrhla tu? Peněženku? Možná... Nebo občas to, já mám kámošku, co dělá prostě v nemocnici a oni tam prý občas mají jako to nějaký pacientky, který mají prostě zaražený objekty. Hovno. Jo.
Musíš vypumpovat nebo no prostě musí na občas musíš musí na z druhé strany fouknout. Občas musí normálně na operaci a prostě vyndat to z nich. A ty doktoři to mají jakoby ty objekt, nějaký ty objekty, které jakoby vypáčej ven, tak si to třeba tam nechává jako prostě. Trinkety. Cože? Kámo, jestli tam bude sedět to dildo na tý zdi. Celá místnost smrdí jak kapr, ty vole. To asi vydezinfikuje nějak, víš, co je to nemocnice. Ale mají to tam... Smells like Christmas in here. Ale mají to tam, ale mají to tam jak trofej. Fuj, ty vole. A jdem do hajzlu, jdem pryč. To smrdí jak Vánoce, to se ščurá. Ej, jdem dál. No, občas je to z čokodíry, víš to, takže Vánoce by možná byly ještě dobrý. Ježiši. Tohle jsou Velikonoce, Easter Bunny. Oh my god. Easter. Hej, jdem dál. Kinder vajíčko. Hele, kluci, mám otázku, jo? Mám otázku a průzkum. OK. Tvoje holka má narozeniny. Jo? A ty jako dárek půjdeš a koupíš si nový trenky. Je to dobrý dárek? Počkej, dárek? Mm-hmm. Jo? Ona má narozky a já jí koupím trenky. Ty sobě koupíš trenky. Sobě koupíš aby trenky. Aby si to ukázal, že máš nový hezký trenky. Že jsi v nich sexy. Jo, takže to je jenom jako reverse. No, co si o to myslíš? Je to dobrý dárek? No. Sleduj. No. Kolik týpků sotva dostává dárky od svojí přítelky? Kámo. Nejde. I wouldn't know. Jakoby jo, hodně holek dává dárky, to ne, že bych prostě, to bych jim křivděl, ale je hodně holek taky, co dělá přesně tohle. Jo. Že si jako, koupí že máš... spodní prádlo, kámo, a... Že ti tím udělá radost, víš. Ale to je jak když ti prostě, když ti na tvoje narozky dá a řekne, že to je tvůj dárek a ty seš. To nemá být dárek, to má být rutina, mre. No. Počkej, tak teď, kámo, my budeme pípat strašně moc tuhle epizodu, kámo. To co? Ty si možná začni dělat timestamps? No, pojdej. Ne rutina, kámo, ale... Brigáda. Jakoby má to být, jako když spolu chodíme, tak to má být prostě samozřejmost, že prostě... Spolu, samozřejmost? Spolu. Oh my god, kámo, to je... My máme lepší slovo. Kámo, na lepší bude. Slovo. Na lepší, já řeknu brigáda a on samozřejmost. Like shit, jakoby nebudu s tebou chodit, vole, jestli nedostávám puny. Puny. To děláme kvůli tomu, že jste tam omezili epizodu na YouTube. My chcem puny. Puny. Jo. Ne, ale jako, ale možná YouTube. To zní zle, ale je to pravda, jestli dostávám dost puny, tak prostě. A taky, ale si zasloužíš puny, ale to by neměl být dárek. Ne. To není dárek. Možná ne. Low sauce, víš, dárek má být prostě něco jako nevídanýho, ale exkluzivního. Jo, přesně, kámo. Tak kámo, když ti dá hlavu, když hraješ lolko, to taky prostě, neudělá kámo. Každý den. Puny je Jo. Dávat puny je tvoje povinnost ve vztahu. I'm sorry, but that's what it is. Jako to je pravda. A teďko nějak, jestli se nějaký holky nás nasero. Zkus svýmu klukovi nedát 2 měsíce puny. So you don't want no pum-pum? No? Jo. You don't want no pum-pum? Půl roku, no pum-pum. Jo, geny dárky je. Hele. Jestli ne. Jestli ne, tak úplně v pohodě, můžeme prostě být feláci. Jo, můžeme být chábři. Jo, ale čum, kdykoliv přijde domů. Čekám, zdar. Dobrý. Jak je? Jo. Ty si zahrá fifu? Ne, asi. No? Aj, shit, tough. Dobrý. Hej, koupíš si drink někde na baru a řekneš, hej, příští rundu platíš ty. Jo, otočíš to? Jo, pošlu ti QR kód, jo. Hej, já ti to pošlu příště. Ty na ní, hej, ve středu jdem hůpit, nepřijdeš, pojď. Jo, jdem si hodit, ne? Jedna na jedna. Seš loket buzn...
Kámo, tak tahle epizoda... Jo, ty jsi homofobní. Nejsem. Okay, a vraťme se zpátky k tématu. A... Jo. Jo. Kámo, to je já tak si myslím, fucked up. Jako kámo, ale sorry, ale teď si ještě představ. Počkej, jenom ta situace. Ty máš třeba, víš, nemáš třeba vysekaný tělo a máš takový ten, víš, zavalitější prostě build a představ si, tvoje čajka prostě přijde domů. A ty má tam... narosky a ty stojíš ve dveřích, kámo. Krajkovaný trenky. Yeah, a jenom tam seš ruku v bok. Počkej, ale ne, třeba, ne, máš župan. By, ne, kámo. Jo, a takhle ho trošku začneš poodkryvat. Ne, kámo, ne. Přišel by domů, kde by byly takhle svíčky. A okvětní, ty lístky, okvětní, ne? Okvětní lístky, a ona by šla potom a tam by přesně neviděla. Na tom gauči. Na tom gauči, kámo. Takhle, Jarda, jo. Vysí. Ne, úplně ozdobený, kámo, přesně ty krajky všude, kámo. Osapujdy. A ready. To je tvůj narozeninový dárek, yeah. Baby. A hudba, hudba a všechno, kámo. Yeah. What's up? What's good? Fuck yeah. Yeah. Hej, kámo. A teď jestli... Doufám, že, hej, kámo, kdybych měl holku a tohle, co bych fakt udělal... Já bych to udělal na povareno. Kámo, doufám, že by pásla vibe check a lídla by se do toho. Kámo, anebo, no ale teď si spíš představ, ona vytáhne mobil, začne tě natáčet a je. Ne. Kámo, co uděláš? Nemůžeš utíct. Máš takhle zařízlý trenky, že? To je rozchod, bráši. Masi, jo? To je rozchod. Shit. To je rozchod. Vole, pohčuju podlahu a půjdu. To ještě zhorší. Pohčuju podlahu. Why would you do that? Je tak, ty vole, aby ji nasral. Pohčuju podlahu, je divoký, a kámo. A půjdu domů. No. Půjdu do píči, ten se oblíknu, ten župan. Nebudem kreténi, půjdem dál. Ale to nás... Nedá, prosím vás, to, že si koupíte nový spodní prádlo, protože váš přítel má narozeniny a neuděláte nic jiného, jenom mu dáte hlavu a tak, to opravdu není dárek, to je spíš maličký koření. A prosím, jenom ono to zní fakt jako zlé, ale puný není dárek. Jo, puný není dárek. Není. Puný ale je doporučuji desert. Vám, jestli je třeba gamer, mu koupit na rok PlayStation Plus, to je dobrý dárek. Steam body na Steam, jo, nějaký body. Určitě. Jo. Zjistěte, jakou hraje hru a kupte mu skiny. Jo. Nebo vlastně mě by třeba potěšilo i nějaký, víš co, kdyby mi dala třeba nějakou... Voucher. No, třeba, nebo na, nějak, i nějaký třeba skincare by byl v pohodě, víš, na vousy něco, víš, ty jako v klidu. Ale nějaký jestli, takovýhle věci. Ale prostě... jestli jste klasický... Promiň, Matěj. Jestli jste klasicky trošku selfish, že potřebujete v tom mít něco i pro sebe, tak třeba nějaký mini zájezd do lázní tady, jestli ho fakt milujete. Oh. Jo, jasně, koupila jsem tě k narozkám dovolenou, kterou si platil. A vlastně jedu s tebou. Já bych to bral, hej. Na nějakou masáž. Kamo, to jsou moje narozky. Ne. It is what no, it is. Jdeme dál. Znáte sami svýho přítele. Good luck. Yep. Jdeme zpátky do historie. Jdeme zpátky v čase. Je blowjob esenciální pro fungování vztahu? Já to věděl. Esenciální jsou jenom aminokyseliny. Co chci si pro ně jít? To je taky dobrý znova. Throwback. Co pro koho? Pro ty aminokyseliny. Pro toho genia. Kudně to můžeš i vysvětlit. Když jsme se o tomhle tématu bavili, tehdy poprvé, tak jsme dostali dis na TikToku, že slovo esenciální vlastně se nedá použít samostatně, ale jenom ve spojení s aminokyselinama. Údajně. No, dobrý, no, škoda. Komentář byl, když budu parafrázovat, esenciální není slovo, esenciální jsou jenom aminokyseliny. Dobře, whatever. Ale něco takového? Něco takového to může být. Tak, ale pro toho klučinu, co to napsal, můžeš si kleknout. Wow.
Ne. Oh, what you gonna do? Ne. Tvoje máma mě může vykouřit zezadu. What the fuck? Jak jako zezadu, jako mil... Víš, jak se tomu říká? Tomu se říká milking. Cože? No, cože? To musíš být na... Jakoby zezadu to znamená, že musíš být na 4, že jo? How do you know that? Jak to víš? I know. Jak to víš? Ne, suck my dick from the back. Pardon. Já jsem jenom nečekal, že se to dostane sem. Přejdem zase k dnešním news. Elon Musk, už jsme se o tom bavili, že kupuje Twitter za těch 44 bilionů. Já, teď to už to fakt koupil. A teď už to fakt koupil, už to fakt má. A hned první den, tak tam bešel do té budovy. Přišel tam prostě, což jsem nepochopil, a měl prostě jak se umyvadlo měl. Víš proč? A pak vyhodil to vedení. Celý. On to umyvadlo měl, protože on, to je čistě zase Elon troll. To bylo symbolický. No on napsal jakoby I'm the owner of Twitter a za to napsal let that sink in. A přišel reálně s umyvadlem. Mimochodem první move byl, že zabanoval svoji bejvalou. Jo. City boys! Chápeš, že si koupíš Twitter, aby zbanul svoji bejvalou z Twitteru. Different. Ale strhla se hrozná spoušť. Třeba týpci začali trolit, že prostě vycházeli z té budovy a měli jakože v krabicích prostě svoje věci a přitom vůbec neměli nic společného s Twitterem a oni je tam reportéři jako... Se jich tam ptali na otázky jako co se stalo a oni, že jsou hlava tady nějaký jako tech division a dělali si prostě z těch reportérů prdel. Prostě Elon Musk, podle mě je najmul Elon, že jako on si fakt dělá prdel z těch lidí, co to teďka jako pokrývají mediálně. A on jim to řekl, jak jsem dva nebo tři týdny dopředu, že prostě všechny vyhodí hned, jak to bude mít. Fakt? Jo. On je tak opředem varoval. To je hodně šlachetný. To je dobrý. Jako podívej se po nový práci. A v Americe jakoby tam to není jako tady, že máš jako odstupný 3 měsíce, tam máš padáka. Asi tady, v piči. A hned prostě. A ví se proč, ten důvod, proč je propustil? Chce to nahradit nějakou jako AI nebo? Těžko říct. A podle mě tam chce prostě svoje lidi. Stoprostě. A určitě mu dělali trable a tak a nechtěli, aby to odkoupil, že jo. Udělali to určitě mu házají klacky pod nohy, tak už jenom z principu papa, type cut. Jo. Ale ta investice se mu vrátí za dlouho. No možná to bude 4 biliony, možná malou sračky. Ne, to ne, podle mě to bude dvouciferný určitě. Hele, ne, 4, to jsou to, v korunách jsou to 4 biliony a bilion v korunách, teda česky je něco jiného než bilion. No, to je to asi pičo. No. Každopádně... Ale bylo to 44, ale je to nějakých 44 miliard dolarů. Fuh. Jiný type of money. What the fuck? God. Jsem zvědavej, co se ale teď bude dít s Twitterem a jestli se vrátí Donald Trump. Jako když už je freedom of speech, tak by se mohl vrátit. Podle mě. Týpek je tam vrátit. A na druhou stranu on teď staví to svoje vlastní. To svoje vlastní jako social platform, která se jmenuje Truth, jako jo. Pravda. Hovno. Jo, ale jo. To prej na píčo, jako existuje to prej už, ale... Jo, existuje to jenom v Americe zatím. Pro Evropu to má být nějak later, ale jako nevím, podle mě se na jako to vysarol a bylo na Twitter. Já si myslím, že ne. Nebo jakože zaspal tu dobu, kdy by tam přivedl ty lidi. Jo. Ale mě nemá dobrý marketing. Jo, už nemá ten pool. Podle mě by se měl vrátit na Twitter a zase to vybudovat. A určitě by to podle mě vybudoval. Stopro. Jo, jako by můžou ho odbannout. Když už ani není prezident, tak už v pohodě, ne? Jako ano. A jdeme dál. Já. Puffy, zeptám se... vlastně Dave, promiň. Zeptám se teďkon, zase připomínám, ta epizoda je trošku víc poznávací. Takže řekni o sobě nějakou pravdu, Aleš. Máš to? Nebo? Mezitím, co Dave přemýšlí, tak vám připomenu naše hero. Hero. Hrdina. Hrdina,
kde připomínám je sleva na merch 10%, vychází tam extra content, a teď, epizody dřív. A teď už, když tohle to vyjde, tak už bude venku merch, takže merch 10% sleva, když jste na Hero Hero. Yes sir, get your merch. A samozřejmě, máš to už? Jo, teoreticky. Ty přemýšlej. Jako je to píčovina, vadí, když je to píčovina? Je to jedno, to je tvoje věc. Děkuju. No, každopádně i samozřejmě asi budete zvědaví na ten nový projekt, který jsme sdíleli, který nese název Sepoperte. Sepoperte. Sepoperte, který vlastně teď, když to vyjde, tak ten díl, tak už to budeme mít za sebou, bude to natočený. Ale info asi řekneme stejně příští, nějaký hlubší info řekneme příští epizodě. Každopádně, samozřejmě máme tam zajímavý cast, ať už od Venice, přes Kundosaki, přes Morise a Ondřeje Bláhu, Simonu a tak. Takže určitě to bude zajímavý a doufám, že jste zvědaví, co z toho vzejde. Je to huge. Yes, sir. Yes, sir. Dneska jsme byli v tom ateliérku a jako what? Je to extrém. No a dneska budeme řešit samozřejmě i nějaký extra content. A první téma budou klubové holky a chceme se vrátit k jedné otázce, kterou jsme řešili v historii, a ta otázka zní, kdo má těžší život, ošklivý kluci nebo ošklivý holky. Takže jestli vás to zajímá a chcete se k nám přidat na Hero Hero, tak come through. Yes. A jestli nemůžete, tak u nás řekněte vaší nejlepší kamarádce, nechte nám koment a subscribe. Ty nejlepší, yes, sir. Ale. Yes, sir. Dave? Jo, piče, jsem zapomněl všechno. Hele, původem jsem z Kazachstánu a mám rád kluky. Má to být jedna lež? Co je lež? Kámo. Hej, jo. Počkej, kámo. Co? To je za tvoje story, co mi vůbec nezdá. Kámo, jak to, kámo, mě baví jenom, že jsem vás odinstaloval na chvilku. Kámo. Tak co je? Má to být jedna pravda a jedna lež. No. Ne. Já myslel jako, počkej, já myslel vás, more. Hej, každopádně nás tím odinstaloval. Je 2022 a vy komentujte, co si myslíte zase o Dave'ovi. Co z toho je pravda, co je lež. Kámo, odebereš nám všechny faninky, kámo. No. Ale zas nás přijme... Druhá strana? No. Nevím. Hele. Kurva. Co jsi to řek? Hele, dostáváme se k tvojí story. Fail pipe. Jo. Povídej, Puffy, má story. Story time. Fail pipe? No, to je story. Ale to je takový příběh o tom, jak víš, když seš mladší, je ti prostě 14-15 let a už prostě seš ready prostě jít do velký ligy a zasunout, víš to. Do velký ligy. Aha. No, tak prostě bavil jsem se v té době s jednou slečnou, jo. Která pak měla, slečnu, kterou známe moc dobře a měla fapping v našem městě. Oh, ok. Jo. God damn, boy! Ne, bavil jsem se s ní v té době jako docela. Dave, bacha. Jo. Bavil jsem se s ní docela hodně jako v té době. Okay. A jako chodil jsem i ven a tohleto, ale jako by byli jsme friends a já v té době jsem ještě byl tak naivní, že mi nedocházelo, že mě vlastně chce. Tohle v období. Jo. Mm. Ale jakoby chtěl se ví, ale v té době jsem prostě byl jenom vovkař, kámo, a panic. Hrál jsem na PlayStationu a tohleto. Máme rádi vovko. Jo, a byl jsem úplně marnej, že jo. Okay. Ale jednoho dne ona sama na mě dělala ty advances, ale prostě víš co, ještě jsem to nemohl prostě nějak
přijímat, nebo to. Prostě v mý hlavě byly holky, že prostě myslí jinak, nebo že to tak úplně není, že na ně musíš být nějak hodný a takhle, nebo nic, vole, a takovýhle píčoviny. A ona sama prostě nikdo nebyl doma a ona sama se pozvala k nám domů, tam na Kladno, a že prostě nemá kam jít nebo něco takového, že prostě potřebuje na nějak na hočku na dvě prostě přečkat a pak jako půjde na trénink a tak. OK. Kámo, jsem to úplně skurvil, ty vole. Jsem to zle jsem to skurvil, vůbec jsem to nečekal, nebyl jsem prostě ready, kámo. Jo. A byli jsme tam u mě doma, byli jsme tam u mě doma a tak chvilku se bavíme a pak najednou prostě ona si sundal gumičku, kámo. Kámo, to byl layup, kámo. To byl skurvený layup. Jsem to posral, kámo. Je mi trapně z toho dodnes. Sundal si gumičku. What did you do? Nic, právě že nic, kámo. Sundal si gumičku, kámo, a řekla. I quote, přísahám, že tohle to řekla. Nikdo tady není, co? A nikdo nepřijde. A jsem řekl, ne, teď nikdo není, no, tak přijde tak za hodinu. A ona se mi podívala do očí a řekla, a co s tím uděláš? Fucking layup. A co jsi řekl? Kámo, co jsi řekl? Kámo, co jsi řekl? Nevím nic. Ty jsi to prostě nechal být. Ty jsi prostě udělal tohle. Nothing. Kámo. Kámo, dej do hajzlu ten polštář. Sorry. Vůbec zahoď ho, kámo. Kámo. Kámo, pak jsem toho litoval. Ještě tak půl roku byl jsem úplně. Ne, protože pak jsem byl jenom, ty vole, jsem kripl. A co jsem toho dělal? Za jak dlouho ti to došlo do piči? Za jak dlouho ti to došlo, jakoby? Kámo, došlo mi to asi už pak, jakoby, od třeba dva měsíce později. Dva měsíce, to je dlouho. Ale jakoby došlo mi to v ten moment. Týpek jednou prostě ve škole udělal. Dva měsíce. A pak už, pak už to bylo třeba, jo, pak, už to nedá šanci. Pak už pase. Já jsem pak chvilku nechápal, proč už se se mnou nebaví, vole. Ale já jsem jí vlastně poslal o píči. Jako kámo. To je špatný, no. Možná na tomhle tom by se dal přijmout ten fakt, že holky prostě fakt dospívají rychlejší než kluci. To bylo hrozné. Jakože to je fakt špatný, a možná ještě mladší než ty, ne? Pokud vím. Ne? Je, o rok. No. O rok. No. A takže mě bylo asi 15 a jí čerstvě, nebo 14, 15 a jí 14, no. Ty pičo. Ale jakoby v té době byla dobrá, víš co, jakoby. Jo, ani já slovo. Já jsem byl jako ši. Ani slovo a typka na byla. Na naše poměry, kámo, my jsme byli. Takže ty jsi to mohl mít a takhle jsi to flopnul a pak byla na ulož to. No hate. Jo. Doufám, že to. Jednou posuneme se dál. To je bája pověsti, Kladna. Jo, ale to necháme jakoby v historii, to prostě udělala chybu, kámo, fucked up. Hey, it is what it is, man. Ale flopnul jsem to zlé, no, bohužel. Jo, no. Bylo to. V 15, kámo. Yep. Další téma. Měl jsem nedávno takovou myšlenku, pár dní dozadu, tak jsem, ne, možná včera, nebo převčírem, tak jsem postoval story, kdy jsem řekl, že tu myšlenku, kterou vlastně říkáme celkem často, že tvoje holka je tvoje vizitka prostě, víš, a dle toho prostě si máš jako vybírat, nebo jako zvažovat tvůj výběr, protože to tě, buď tě to posuje nahoru, nebo tě to srazí dolů, ta tvoje volba. A měl jsem zajímavou výměnu s Kundosaki, ne? A ona mi jako něco napsala, jo, to je celkem jako nepodstatný, ale
došlo mi pak, i mi to vlastně říkal Štěpán, ne? A byl úplně, že jakože to, co říkáš, je pravda, ale je to pravda jenom pro nějakou určitou skupinu lidí, ve který ty žiješ. Nebo ve který ty se pohybuješ. Že jako jasný, že ty, Dave, tohleto, blablabla, my prostě, naše skupina, tak my si můžeme takhle vybírat. No. A ne každý má tu sílu na to, že má ten, ať už skill, nebo whatever. Sortiment. Jo, no. Sortiment. Aby si takhle mohl jakoby vybírat tu holku. Až nějaký prostě lidi, tak prostě berou, co je, a že jim to z toho, víš co, že jsou rádi, že třeba za jeden rok mají tu možnost se bavit třeba s jednou holkou vůbec. Hmm. A že vlastně oni nemají ten výběr. Za jeden jako, rok? Třeba, klidně. Damn. Jsou taky lidi, jako it is what it is, víš? A že pak jsem nad tím přemýšlel a fakt si myslím a fakt souhlasím s tím, nevím, co si o tom budete myslet vy, ale myslím si, že my prostě žijeme v téhle naší prostě bublině do jisté míry toho, což my máme prostě svou pravdu, každý může mít trošku jinou pravdu, víš co to, že máme takovýhle názory, neznamená, že to není pravda, ale je pravda, že žijeme prostě v té naší uzavřené bublině, která se furt jako v uvozovkách furt uzavírá tím, jak nějaký lidi odpadává. A zužuje se prostě. Yeah. A jsme v nějaký bublině, kdy prostě každý tady týpek si může prostě máš na výběr v uvozovkách. Yeah. Yeah. Jo. To je pravda, takhle jsme s tím jako by o tom nepřemýšleli. Možná je pravda, že tohle je taková podobná mentalita, jako když třeba říkáme, že jako když třeba holky říkají, že všichni kluci jsou zmrdi. To je prostě jenom tvoje perspektiva. Jo, jo. Těch, prostě, založená na její zkušenosti. Založená na těch, jo, že třeba všichni ty týpci, se kterými vy nebo tvoje skupina holek interaktuje, tak jsou takový, protože to je určitý typ, který se vám líbí. Jo, přesně tak. A že možná, právě jsem si říkal, že možná, myslím si, že určitě, že tady mám 100% pravdu, že fakt my žijeme v této bublině a že k tomu, abys mohl říct jako taky, řekněme, trošku víc celoplošnější náhled na věc, tak my bychom měli víc té bubliny trošičku. No. Protože fakt teďkon to bylo hodně v té bublině, kdy je to rozhodně moje pravda, že prostě si myslím, že a je to, i obecně to je pravda, že tvůj partner je prostě tvoje vizitka. Yeah. That's what it is. Ale ne každý si úplně může vybírat, protože je i vlastně rád za to, co je pro tebe v uvozovkách málo. Viděl jsem i nějaký post na Instagramu. Chvilku jsem ho nechápal. A bylo tam, že pro jednoho muže je Someone's trash, another man's treasure. Jo, jo, že někoho prostě dvouletý vztah je pro někoho one night stand. Jo. To, co pro tebe může být dvouletý vztah pro jinýho týpka, je maximálně na noc. A wow. Na ní flusnout. Po cestě No, ale víš, a že to takhle vlastně funguje, že každý máme jiný standard. Bohužel, bohu dí, jiný možnosti a jiný standardy, víš? Hmm. To je pravda. Zase, když seš v pozici, kdy si nemůžeš, nebo nemáš na výběr nic lepšího, než prostě beggars can choose. Než, nic jiného, než prostě suchý chleba. Není to prostě pořád tvoje nějaká vizitka? No určitě to furt je tvoje vizitka. Ne, jakoby tvoje vizitka z toho ohledu, že OK, nechceš, jestli chceš něco aspoň pořád si myslím, že každý může, OK, nemůžeš jít prostě, nebo je hodně těžký jít prostě z toho, že máš na výběr nějaký prostě třeba lidi, kteří jsou třeba v uvozovkách pro ně trojky, čtyřky a jít najednou na osmičky, devítky, holky, víš, to asi nějaký lidi ten jump udělají, ale myslím si, že i lidi, kteří prostě mají jenom jakoby na ty lidi, kteří prostě jsou
třeba jakoby na tom sociálním žebříčku trošku níž, nebo nemá žádný tyhle ty možnosti, tak pořád sebe můžeš dostat aspoň o trochu výš, kde můžeš mít aspoň jakoby pár možností navíc. Jo, to určitě. No. Takže jakoby když seš v té situaci, kdy si fakt máš jakoby na výběr OK, jenom jednu holku nebo prostě žádný týpek s tebou nechce mluvit nebo tak, tak prostě nevěřím tomu, že s tím nikdo nemůže absolutně nic udělat. Víš, to vždycky je aspoň prostě, vždycky se můžeš aspoň trochu posunout, být trochu lepší, kde, určitě kde to můžeš mít prostě víc možností. Víš, to jestli seš tlustá, můžeš prostě zhubnout, jestli prostě nevím, seš nějaký, seš vychrtlej, můžeš chodit prostě do fitka, nebo něco. Yes. A k tomu se prostě navazuje to, že v první řadě, než to začneš dělat, tak musíš nejdřív identifikovat ten problém, a.k.a. musíš být sám se sebou upřímnej, což je mega těžký krok. A já si myslím, že spíš pro kluky to není zas tak problém, protože týpci, ty jako kluk dostáváš v uvozovkách reality check. Reálný feedback. Reálný feedback jako od všech. Já si myslím, že pro týpka je to lepší, protože týpkovi, když prostě seš nula nebo tak, tak ti to tví chábři řeknou, všichni ti to řeknou. Jo. A ještě to vidíš na těch výsledcích, že prostě žádná holka s tebou nechce ani mluvit, komunikovat, nikdo s tebou prostě nechce nic mít, že jo. Ale zase problém je, že já si myslím, mě je docela líto hodně holek, protože nikdo jim jakoby všem, nevím, všichni hodně lidí komunikuje s holkama jako takhle v rukavičkách a hodně holek prostě ani v životě třeba neslyšeli reálnou prostě pravdu, jak třeba na tom jsou. Což je mega smutný, víš co? Což prostě od toho se teprve může ten člověk odrazit, když ví prostě na čem je, ne. A když prostě tady prostě nějaká holka, která prostě třeba to v hlavě ví, že má nějaký prostě self-esteem issues nebo nějaký věci, který prostě na sobě může jako spravit, ale přesně má nějakou armádu těchhle z těch botů, kamaráde, který prostě cokoliv udělá, tak jo, ty jsi nejlepší, ty jsi skvělá, oni jsou čuráci a tak, postne fotku, yes, no, nice, jo, sluší, a proto, miluju, a to, rododo, i když prostě pravda je někde jinde, jo. A není to prostě nikdy žádný jakoby reálný feedback a jo. To mi přijde. Jo, až smutný. Jo, a i proto, víš co, když se prostě bavím s nějakou holkou a zjistím, že má nějakou takovouhle kamarádku, která jí právě dává často ten reálný feedback, prostě ať už je to od banality, že prostě se jí zeptá na názor, hej, co mám na sobě, tohle stále řekne, hele, vypadá to strašně, prostě vypadáš to back, prostě pytel, je to strašný. A přece ta holka udělá au. A nevezme si to na sebe, hotovo. Než když máš tu kamarádku, která ale jo, teď to je skvělý, blablabla, pak jdeš ven a vypadáš jak píča. So, like, víš, to je zase prostě, vybírej si ty lidi, no, ale jo, zrovna, co se týče těch kamarádů, tak si myslím, že tu volbu máš snad, jako vždycky. Jo, a já tenhle ten argument chápu, protože tam samozřejmě je ta skupina lidí, která říká nějakým svým blízkým lidem, že jako seš v pohodě tak, jak seš teď. Když to tam není pak žádná, jakoby, oni nemotivují toho člověka, aby byl prostě nějakou lepší verzí sám sebe. Já jsem o tomhle viděl, myslím, že mluví právě toho Jordana Petersona, kde on právě říkal, že prostě není OK, že není OK. Mohl bys být mnohem víc. Není OK lidem říkat prostě seš you're okay the way you are v tenhle ten moment, protože prostě můžeš být to o tolik víc a vždycky je tam místo pro nějaký improvement a vždycky můžeš být nějakou lepší verzí sám sebe, proto jakoby... To jo, já mám u toho z toho jediný bych řekl, že jako dávat pozor na to, že nějaký lidi a jejich prostě motivace funguje trošku jinak. To už jsme se bavili hodně často, že u někoho fakt ho musíš skoro úplně rozbít, a pak ho znova začít budovat. Jo, Fénixové. Aby se posunul. A u někoho to je prostě taký, že s ním stačí jenom komunikovat normálně a on roste prostě. A jo, tak rozpoznávání toho, jak toho člověka přimět k tomu se chtít zlepšovat, je hodně diverzní. Jo, jo, jo.
Takže z toho hlediska, ne, jako všechno, prostě není to vždycky černobílý, takže. No, of course, ale prostě vždycky by si měl pušovat svoje, pokud ti na těch lidech fakt záleží, měl by se pušovat k tomu, aby byli každým dnem lepší. Ano. Nebo aspoň po každý konverzaci s tebou byli lepší, jako obohacený o něco. Mm-hmm. Protože v tom je podle mě krása dialogu, je to jakoby výměna jakýchkoliv informací a prostě růst těch obou stran. Ano. OK, no, teď je řada na mě, abych řekl nějakou pravdu a lež. Mm. Když jsem byl malej, chtěl jsem hrát hokej. No a? Miluju plavat. On je trošku build jako hokejka, takže. Kde? Jak jako hokejka. Koště. Ne, kde? Kde? Co? Je čurák. Okay. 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 A my nehádáme, co je pravda, co je lež. Ne, to, ne. Je, to je na divácích. Ne, tak jako. Já, OK. No, no, prostě nám do komentů napíšte. Napište nám do komentářů, co si myslíte, že je pravda o Ikem. Jestli miluje plavat, anebo jestli chtěl hrát hokej jako mini Iky. Yes. Babiš chce být prezident. Dneska ohlásil kandidaturu. Víte, co si myslím? Že týpek by normálně možná ani nechtěl být prezident, ale víte, jak je to čapí hníc do toho, co to bylo oba. Yeah. A teď ho začali trestně stíhat. On by si poslal amnestii. Protože prostě to, když jsi prostě takhle premiér, tak máš imunitu. A jako prezident taky. Ještě větší snad. Takže týpek prostě podle mě chce být prezident, aby měl ještě dál tu. Jo. Aby měl klid. A je to dost reálný, že to může vyhrát, víš co? Průser. I když to je šílený, že všichni prostě chytře smýšlející lidi vidějí, že je to prostě jeden velký poděl. Mm. Jakože tam nemusíš být ani nějaký genius nebo sledovat ty politiky každý den, abys nevěděl, že týpek je prostě poděl. Jakože jo, businessman, whatever, ale prostě poděl, man. Yeah. Jo, stopro, ale you gotta give it to the guy. Hej, on je jako skurvený člověk a skurvený politik, kámohář, ale jako podnikatel, z nejlepších, co on si bude. On kousek za Prahou, tam, kde on bydlí, kámo, tak on tam prostě má nějaký hotel, benzínku a takhle. Já to viděl, no. Kámo, it's all beautiful as hell. Yeah. Kámo, je to krásný, to je nejhezčí benzínka, co si v životě viděl. Mm. Toko ani slovo, man got money, zařídil si to. Kámo, jo. A chodí se košema do žabky. No, divný. Poděl jsem, poděl tam. Byl tam někdo lousknul baseballkou, kámo. No, jasný. V pantoflích a v županu. A no. Teď začal rozjíždět i svůj Instagram. Jo, má IG? Jo, myslím si, že už třeba necelý rok, nebo tak, co začal jako fucké bomby. Hází tam fotky, selfiečka, víš co, a tak, s dětma. A komenty má povolený? Ty vole, to nevím. To mě zajímá, protože tam musí být pecky. No, podle mě ne. Ne, myslíš, že má nějakou svoji fanbázi? Jo, kámo, rozhodně. Randál, že jo. Pičo. Mu tam bude psát, že dobrý den, pane Babiš, doufám, že vám že máte hezký den. Nasledanou. Takýhle typy komenty. Jo. Má je povolený? Takže tam má zhypnotizovaný nějaký. A podívej se, jestli jsou ty komentáře pozitivně. Koukni, tak jestli to jsou kotle. Podle ani ne, prvních. Podle mě, já si myslím, že jsou pozitivní. Jako jestli to budou nějaké reální otázky. Nebo to bude kontrola a to si ani nemyslím. To ani píču, to ne. Tak co? Ta so. No, podle mě to pohoda, jako každý druhý. Nic extra spicy. Jsi politik. Jako disy? Jo, tak dva disy? No. Tak to tam musí být, ale to není zase tak špatný. To máme méně hejtrů než my. True. A jenže on si nezaložil TikTok. Andrej Babiš, 57. No. Hej, z něho je influencer. Fuh, kdyby vzal hol na, vole.
Ja, tady jsem dostal čísku. Slevový kupon, Babiš, 1, 2, 3. Jestli něco taky udělal, tak to se musíme dát. Kámo, tam musí být slevový kupon Hřebka. Jesus Christ. Čapí hnízdo, sleva 15%. Čepe. Ne, asi. Ty vole. Čeha. No, nevadí. A, takže tak Babišovi. A budeme pomaličku ukončovat epizodu. Každopádně předtím, než skončíme, tak vám chci připomenout náš Hero Hero, kde je extra content, jsou tam epizody dřív, teďkon už sleva na merch aktivní, Gunpoint Meety, který ještě vás o tom budeme updateovat a vypadá to, že stihneme ještě jeden do konce roka a o tom budeme updateovat právě na Hero Hero v první řadě. A dneska tam budeme řešit extra content, kterýho součástí bude téma klubový holky a budeme řešit, kdo má těžší život, jestli oškliví kluci nebo oškliví holky. A budeme nejspíš se ještě více rozpovídáme o tom novém projektu se poparte. Takže se vás zase zajímá, join in na Hero Hero a vidíme se tam. Je to 5 € měsíčně. Yes, sir. A jestli tě bavilo tohle video, tak like, subscribe, řekni vás na lepší kamarádce. A Dave Olar na Instagramu follow. Díky. Jesus Christ. Yeah. Maskot. Yeah. Každopádně to byl 66. díl Gunpoint podcastu. 66. A my se přesouváme na Hero Hero, takže peace out. Mua. Peace. Lásku, pusinky. Lásku. Dave Fast má hrát. What? Každopádně je esenciální pro fungování vztahu. Hele, nejlíp bych to předepsal jakoby ráno, odpoledne a večer. Pěkněte mi vaše storky o klubovej holkách. Oh my god! Tak povíde. Hej, čum na tu blondsku, jak je tady tma, tak vypadá, že je dobrá. Čum, jak se rozsvítí. Mojí story z France. Ještě se vrátíme k se poparte. Možná nemám barák, ale this...